To zní jako kraken! Takže tam. Fotče. Nová zpráva. Globální oteplování. Potopa světa. Tože? Stoupá voda. Pomoc! To zní divně. To zní jako kraken! Vidíš to, co já? Nevím. Vidíš to, co já? Ne, asi. Vidíš to, co já? Ne, nevím. Vidíš to, co já? Nevím. Ježiš, já vypadám tak debil. To jo, no. No nevím, asi za chvíli už půjdu za. Čau, čau. Bez mašlu péra, ty čurák. To není možné. Stačí.